Vítám vás u dalšího videa, ve kterém si představíme nové IoT boxy od značky WeTek. Co takové IoT boxy jsou? Je to vlastně jednoduchá krabička, plechová, která se montuje jak na zeď, tak primárně na nějaký sloup, teoreticky možný i strom. Nicméně, co ten box vlastně umí? A jedno v jaký velikosti, důležitý je, že je z plechu 1,2 mm, což postačí na spoustu věcí a celkem slušnou zátěž. V rámci toho IoT boxu je vlastně to, že má několik stran vystužených, takový jakoby kapsy, na co můžeme cokoliv přivrtat, přidělat. V našem biznesu je to vlastně primárně kamerové systémy nebo například nějaké venkovní detektory, kdy ten box, jak je vystužený, tak unese i celkem slušnou váhu kamery. Samozřejmě nebudu na to věšet nějakou PTZ kameru, ale klasickou bullet kameru bez problému. Není problém. Třeba takovýhle malý kousek zvládnu připojit, přidělat jednu kameru, druhou kameru a jsem schopen i na dvířka přidělat třeba třetí kameru. Další věc je, že například ještě sem nahoru můžu dát i nějaký maják, který nám bliká, aby udělal výstrahu nějakou. Popřípadně tady zde může být přidělán ještě nějaký reflektor a samozřejmě dovnitř potom jde to srdce toho fungování, to znamená nějaké napájení, nějaký switche, popřípadně nějaké zabezpečovací zařízení v rámci EZSky a s tím se nějakým způsobem pracuje. Samozřejmě v ty IoT boxy musí být, jelikož jsou hermeticky nějakým způsobem uzavřený, tak musí mít i nějakou ventilaci, musí být zase vlhkotěsný, vzduchotěsný a tak dále. Takže každý ten IoT box, co zde vidíte, má adekvátní ventilátor ve vrchním prostředí a když bude mít zařízení, jako je například switch, tak ten nám může hlídat teplotu a může v zásadě třeba v létě, když jsou velké teploty, spouštět primárně ten ventilátor, ale samozřejmě tento IoT box se dá doplnit i o vyhřívání. To znamená, že opačný režim, máme zimu, v zimě samozřejmě některé zařízení nemusí úplně vydržet tu teplotu, i když by na to měli nějakým způsobem být stavěný, tak může na základě toho nějakého senzoru, nějaké zase další chytré zařízení pustit vyhřívání. Takže v zimě vyhřívání, v létě ventilátor. O tom jsou právě tyto IoT boxy. Největší výhoda těch IoT boxů jako takových, z pohledu bych řekl montážníka, je to, že všechno použiju jenom na boxu. To znamená, že box zavěsím na sloup a už nemusím řešit, jestli sem dám nějaký APčko, nějaký bezdrátovou anténu pro přenos internetu, kamery nahoru, dolů, někam do boku, prostě bych musel dělat další redukce a tak dále. S tím pádem bych musel dokupovat další vlastně kování a svěrky a tak dále, které vlastně tu instalaci nějakým způsobem prodražují a díky tomu IoT boxu všechno tohle odbourám a namontuju to vlastně takhle z těch stran, popřípadně ze dvířek, ze zhora, teoreticky se dá i ze spoda. No a vlastně, co v tom IoT boxu jako takovým můžeme najít, tak vezmeme si asi to nejmenší, podíváme se na to, jenom ono je to na zámek, otevřený to není, moment, klíček univerzální, kterým otevřu pouze tyto dveře a podíváme se, co je vevnitř. Jak říkám, plech opravdu relativně slušný, to znamená, že i na dvířka jako takový lze přidělat nějakou kameru, nějaký detektor, jak již zmiňuji ještě jednou, PTZ kameru určitě ne, to opravdu už má velkou váhu a s tím IoT boxem by to mohlo samozřejmě nějakým zamávat, hlavně při nějakých povětrnostních podmínkách, kdyby přišel nějaký velký fičák. Tak, co vlastně najdeme teda vevnitř? Samozřejmě manuál s popisem rozměrů a tak dále, co je potřeba k připojení. Jak jsem zmiňoval, bude trošku hůř vidět, ale zde je namontovaný ventilátor, který má klasické vyústění, to znamená, že na jakékoliv relé to můžu připojit a může to spouštět. Samozřejmě on spustí ten ventilátor jenom prostě točím anebo netočím. Žádná regulace otáček tam není, ale my potřebujeme rychle odventilovat to vedro, takže nám stačí prostě nahoru, dolů. Nic víc nepotřebujeme. Tak, samozřejmě je možno doplnit i to vyhřívání, které teda není součástí, ale dá se dokoupit.
pak klasický pěkný bytelný tamper, můžu zase připojit na nějaké bezpečnostní zařízení, jak jsem říkal, například nějakou EZS, GSM bránu, cokoliv, co mi dá informaci, že by se mi někdo do toho chtěl vloupat. Nicméně si popravdě nemyslím, že by do tohohle z toho někdo se dokázal nějakým způsobem narvat kor, když to bude někde ve výšce třeba 6 metrech. No a co vlastně tady máme dál? No, to bych potřeboval se k tomu dostat. Moment, moment. Harry! Štípačky! Už běžím! Dík. Tak, jdem se na to podívat. Červený drát přestřižen. A dostaneme takovýhle bago, pytel, příslušenství. Ještě vzadu vlastně v tom boxu najdete desku, která samozřejmě nějaký způsobem je odnímatelná, nicméně uspůsobená pro montáž nějaké dinlišty, popřípadně jakékoliv navrtání, cokoliv, zase tloušťka plechu, jedna dvojka, dostačující na cokoliv, co se tam dá zavěsit. Samozřejmě tento menší prostor je uspůsoben jenom třeba řekněme pro nějaký switch, pro nějaký kabely a nějaký jistič. Teoreticky dá se sem dát nějaká 18 baterka v případě nějakého zálohování. Nicméně je potřeba s tím prostorem počítat, ale to je zase od toho odvíjet, od co tam všechno budete připojovat. A co je důležitý, tak vlastně zevnitř, jestli je vidět, zevnitř jsou tady někde průchodky. Tady je jedna schovaná, druhá, takzvaný dblík. A to jsou klasické průchodky. Průchodky, normálně co máte i na paticích, tak jsou vlastně vyvedeny vždy z tohohle z toho. To znamená, že já si tohle odcvaknu, odšroubuju, tam mám tu průchodku a protáhnu tu kabelu, kde si vlastně samozřejmě musím vyvrtat nějakou díru. Standardní věc. A teď se konečně podíváme do toho boxu, respektive pytlíčku. Nepotřebujeme klíčky další, taky nepotřebujeme, ty už jsme sehnali. Máme tady packy pro klasickou montáž, to znamená na zavěšení jakoby na zeď. Potom zde jsou dvě dinlišty, které se vlastně montují sem dovnitř. Jednu byste měli víceméně využít skoro určitě, a to je z toho důvodu, že vlastně zde je klasický jistič plus ještě samozřejmě svorkovnice pro zem. To znamená, že jak je to kovový, je potřeba vždycky to uzemnit, ať tam jsou switche a jakékoliv jiné zařízení, to jsou kamery a je to na sloupu, vždycky by se to mělo zemnit. To znamená svorkovnice pro zem a jistič, vlastně, který nám uzavírá celý obvod v případě nějakého servisu. To je velmi důležité určitě zmínit. Takže za mě určitě 100% použití dinlišta, 100% jistič. Jestli použijete druhou lištu, to záleží potom, co bychom tam chtěli připojovat dále. Pak jsou velmi bytelné nerezové hmožděnky, známé z IP kamer, respektive z PTZ kamer, kde takovéhle využíváme často. A samozřejmě doplněk nějakých šroubků, který vlastně zavrtávám do té desky v rámci toho, co v tu chvíli přidělávám. A samozřejmě to nejdůležitější, stahovací nerezové pásky, opravdu s pořádnýma hráčnama, kde udržej x kilo v rámci tohohle z toho IoT boxu, když já to všechno pověsím. Myslím si, že náplň toho IoT boxu je rozmanitá a co se týče, na co se dá využít a co se týče vlastně i toho příslušenství, které je v rámci toho balení, je si myslím velmi dostačující a popravdě k instalaci už je potřeba jenom štafle a montážník plus samozřejmě naše kamery. Tím si myslím, že jsem tím IoT boxu řekl snad vše a pokud by vás zajímali, tak je najdete na našich stránkách, kde uvidíte veškeré doplňky a samozřejmě budeme se těšit na další. A dál? A budeme se těšit na další podívanou u příštího videa. Děkuji a v případě, že se vám toto video líbilo, budeme rádi, když dole dáte odebírat a budete nás nadále sledovat.